běžte dál. A vy stůjte. Uh-oh. Snad se ničeho nevšimne. Tady máš chrastítko. Podívej, jaká to je sranda. Cože? Promiňte, už to chápu. Já půjdu. Kdy už se uklidní? A ta hračka je zabavná. Hello. Dobré odpoledne. Podívej, to nemůžeš. Nemůžeš sem chodit se zvířety. To jsem nevěděla. Co mám dělat? Do krabice. Prosím vás, do krabice, zatíčko. Brzy se ti vyzvednu. A zatím jsi tady. Ach jo. Co, a já mám kočku? Co mám dělat? Nemůžu jí to nechat samotnou. Bingo. A, mám nápad. Schovám si ji takhle pod mikinu. O, doktore, já jsem těhotná. Jsem hluboce těhotná. Puste mě. Musím vás poslechnout. Ojojoj. Co je to za zvuk? To ti neprojde. Vím, co máš pod tou mikinou. Je to kočka. Ne, neberte mi kočičku, prosím. Hey. Počkejte, co to tam máte? Musím to zkontrolovat. Co pak to tu máš? Želvu? S želvama sem nemůžeš. Takže půjde do krabice. A ty půjdeš bez ní. Protivný doktor. Běžte, běžte. Co, můj oblíbený švábík? Jak tě pronesu do nemocnice? Jsi tak roztomilý? Jasně. Zahraj, jako by mě bolela hlava. A pane doktore, mě tak bolí hlava, nechte mě projít. Jistě, běžte dál. Ahoj, co to máš? Podívej, propašovala jsem sem kamaráda. Tady je, vidíš? Můj chlapeček, chceš je vidět? Ne! Ty nic nechápeš, je to můj miláček. Dobrý den, běžte dál. Děkuji. Počkejte, co to máte? Nemůžete sem chodit se zvířety. Dejte to sem. A běžte dál. Ne, můj šnečku, já tě tu nenechám. Hned něco vymyslím. A mám nápad. Tak, hezky to počkej, miláčku. Obleknu se oblek a budu přestírat, že jsem kuchařka. A klobouk. Tak, na dno hrnce dám šneka a přikryju ho kaší. Myslím, že se mi povede ho tak pronést do nemocnice. Je to perfektní. Co to máš? Podíváme se, co to vezeš. No, to je prázdné. Fuj, to je nechutné. Běž dál. Povedlo se. Něco dobrýho. Dej to mi, prosím. Prosím. Fuj, to je hnusná kaše, to nebudu jíst. V klidu, podívej, co tu mám. To je krasavec, viď? Chceš se je pohladit? To je zajímavý šnek, skvělý. Počkejte, co pak to tu máte? To sem nesmí. Dejte mi to, abych se dal. To neroste, milý. Dovol bys ti pohladit? A co mám dělat s těmi rybkama? Chci se sou propašovat. Bingo. Jo, já taky něco umím. Vezmu si župan a vezmu si taky tuhle věcičku. Moje milé rybičky, já vás neopustím. Doktor se toho ani nevšimne. To jsem skvěle myslela. Dobrý den, jsem zdravotní sestra, puste mě, prosím. No jistě, běžte dál. Povedlo se. A my se s tebou budeme hrát. Dobrý den, už je čas na kapačku. Ne, podívejte se, co mám. Naliju to do sklenice, to už je lepší. Miláčku, moje milá rybko. A tady je druhá. Moje zlaté rybičky, podívejte se na ně. To jsou tvoje zlaté rybky. Díky za vodu. O, co to je, ryba? Jak se sem dostala? Ty jsi vypila rybu? Běžte dál, prosím. O, to je ale kráska. Neuvěřitelné. Nikoho takového jsem ještě nikdy neviděl. Asi jsem se zamiloval. Wow, z takové krásy se asi rozplynu. Dobrý den, musím se dostat tam. A vy se skameněli? Tyjo. Zachraňte mě. Pomoc. Jste směšný a já jdu. Já taky. Kam jdeš? Stát. O, dobrá, běž dál.
jsem konečně tady. Taky na mě hází pohledy. A víš co, to jsou moje křičci. Moji sladcí miláčci. Jasný, chápu. Teď si sami budu hrát, moji milovaní. Mám vás tak ráda. Ale, vy spíte v práci nebo co? Hele, se psem se nesmíte, vidíte to? Dobrý den, můžu už projít? Jasně, běžte. No to teda ne. Svojí krysu nikomu nedám. Co mám dělat? Myslím, že mám nápad. Tady to je mříčka. Teď ji sundáme. Tak, zalez tam. Jsem si jistá, že nejdeš správnou cestu. Super. A teď musím projít přes toho doktora. Dobrý den. Okay. Co máte v kabelce? Ukažte mi to. Co? Sýr? A to je všechno? Jo. Mám moc ráda sýr. Díky, pane doktore. Tak, a kde pak je mříška? Tady je. A kde je můj sýr? Zrovna se mi teďka hodí. Co to tam dělá? Nechápu. No, kde je moje krysa? Už se sem asi dostala. Tady je můj miláček, drahá, ahoj. Awesome. Teď si tě můžu pohladit, jsi tak roztomilá. Miluju tě. Stop, žádný mazlíčci, vidíte to? Jak to, to je můj miláček. Pane doktore, prosím. Rychle do krabice. To je hrozný. Odpusím mu sladký dráčku. Jaké děsivý, běžte dál. Ne, mám psa. Co mám dělat? Můj milý pejsku, já tě to nenechám. Vymyslela jsem to. Tak, tohle ze sebe sundám. Tohle trochu opravím. Teď si vezmu prut a trochu ho proměním. A poslední brýle. No, to je co? Vypadám jako slepec. Pojď, kamaráde, jdeme. Hej, madám, se psem jít nemůžete. Vy jste slepa. Promiňte, běžte dál. Oj, můj míček, spadl, to snad ne. Co? Co se děje? Počkej, kam jdeš? Ne! Já ničemu nerozumím. Já tě si nedoženu, neutíkej mi! Co to je? Co se to tu děje? Já tomu nerozumím. Už jsem unavená, nech toho! Hurá, mám ho, chytla jsem ho. Já ti ukážu, doktore. Takže nejsi slepá? Takhle nejsi psem. Och jo. Tady jsou mé lístky. Dobrá, běžte dál. Páni, nemůžu věřit svým očím. To není ženská, ale bohyně. A jde ke mně. To je krasavice. Máte tu takový vedro. Tady je můj pas a lístek. Děkuju. Jo. Dnes se mi rozhodně mužské pozornosti nedostává. Mějte se hezky, chlapci. Já musím nastoupit do letadla. Běžíme, možná, že stihneme. No, kam si myslíte, že jdete? Dejte mi vaše lístky. A to je moje letadlo. Ta má skvělou postavu? Ne, jako já. Páni. No, konečně. Už se nebaví chodit s těma věcma. Tady jste, moji miláčkové. Máme, co se po vás tak stýskalo. Jo, falešná. Letíme na výlet, krasavci. Dobrý den, váš lístek. Všechno je v pořádku. Ale bohužel se sebou nemůžete vzít toho psa. Stejně jako ostatní zvířata. Mám skvělý nápad. A skvělý klobouk, do kterého schovám mého roztomilého králíčka. Ahoj, Bobby. Nebojte se, on zůstane se mnou. Váš pas, madam? Pohodě. A teď projdu malou kontrolu. Cože? No a je to. Domácí mazlíci jsou na palubě přísně zakázané. Ale nebojte se, váš mazlíček na vás počká a zůstane tady, dokud se nevrátíte. Dobrý den, pane. Mohu zkontrolovat vaši pokrývku hlavy? V tom případě vám ukážu jeden trik. Hokus pokus a pas se objevil tady. Páni, to není možný. A teď mi rychle ukažte svůj klobouk ke kontrole. Divný.
Promiňte, můžete jít. Zezadu taky nic není. Dobrá, no. Zdravím vás. Pojďte rychle dál, pane. No, můj králík tam zůstal úplně sám. Promiňte, milá paní, ale já vím, jak vám pomoci. Stačí malý trik a váš chlupatý kamarád tu bude hnedka s námi. Minutku. Myslím, že ho mám. Tady je. Páni, děkuju. Teď můj chlupáč letí se mnou. Pomazlící žádné stopy. Můžete jít. Dobrý den. Tak, tak, dokumenty jsou v pořádku. Ale na ten košík se budu muset podívat. Ale ne, je v něm moje kočka. Vím, co dělat. Pane, už jsem někdo řekl, že máte skvěle vystoupou bradu. Mohu si vás i fotit? No, proč ne? Jen chvilku. Nejdřív si musím projít vlasy. Teď jsem připraven. Skvělý. Povedlo se. Teď je důležité, co nejdřív nastoupit do letadla. Promiňte, už musím jít. Hej, co je to? Prázdný košík? Cítím, že v něm něco bylo. Dobrý den. Prosím, pojďte dál. Paráda. Tady je moje místo. No, teďka už tě můžu pustit ven, kočičko. O, to je dost malá kočička, můžu si ji pohladit? Jasně. Taková hodná kočička. Oj, co je to se mnou? Mám se alergii? Hepčí. Dobrý den, příjemný let. Dobrý den, podíváme se na naše dokumenty. A pěkně oskenujeme. Berete svou nějaká zvířata? Asi ne, tak prosím. Počkat. No, mám mě. Žádné výjimky. Zvířata jsou na palubě přísně zakázána. Ach jo, to je škoda. To jsou ale přísná pravidla. Sadím se, že sebou nesmím vzít ani žábu. Musím ho na něco vymyslet. Mám knihu, kterou jsem dočetla, což znamená, že ji mohu trochu upravit. Tohle čas příběhu se mi nikdy nelíbila. A teď dáme žábu dovnitř. Úžasný. Můžeme jít ke kontrole. Tady je můj lístek. Můžu jít? Hned poté, co projdete skenerem. Vypadá to čistě. Dobrá, běžte dál. Vítejte na palubě, prosím. A tady je moje místo. Batoh dám nahoru, aby mi nepřekážel. Tak, jsme připraveni ke startu. Fuh, nenachytala nás. Jak se máš, má zelená krásko? O, co to je? Přistalo mi to na hlavě, pomoc! Dobrý den, tady je můj lístek. Jak se máš, Kešo? Jsi v pohodě? Je mi líto, ale Kešo se nikam nechystá. Alespoň na letadlem. Mazlíci jsou na palubě zakázány. Slyšela jsi? Domácí mazlíci nejsou povoleny. O, mám nápad. Jdeme, potřebuju tu pomoc. Tak je to lepší. Dobrý den. Vaš lístky, prosím. Ojoj. Myslím, že ještěrka šla na procházku. Pane, je sami všechno OK? Jo, všechno je v pohodě. Ne, je to nesnesitelné. To tak lechtá. Co je to s ním? Aha, to jen tak. Prosím, si vzpomněl na vtipný vtip. Že jo, Alexi? Nějak se mi tomu nechci věřit. Ale počkejte, co to tam máte? Já to věděl. Pokus o přenesení zvířete na palubu. Oj, podívejte, co tam je. Vypademe odsud rychle. Co, kam se poděli? Nevíme. Oh, ztratil jsem je. Dobrý den, tady je můj lístek. Všechno je v pohodě. Nebo ne? Zlatá rybka? Vidíte, vzít si svou nemůžete. Dejte mi prosím tu rybu, postarám se o ní. Nemůžu uvěřit, že se musím rozloučit se svým miláčkem. Je tak citlivý. Mám nápad. Uhněte z cesty. Tady jsou moje dokumenty. Pusťte mi na palubu a rychle. Co je ještě tohle? Žádná zvířata na palubě. Ne na mé směně. Jej, jak se opovažujete? Prosím, běžte, omlouvám se. A tady je moje místo. Zdá se mi to, nebo mi něco sečí ucha. Ale ne, had. Je to neškodná krajta. Tak stát.
Kdo jste? A proč jste tady? Jsem doktorka. Jedná se o plánovanou prohlídku vězňů. A co to máte v tom kufru? Podívejte se. Možná, že se na vás taky podíváme? Ne, to nemusíte. No dobrá, já půjdu. Už vidím nemocného. Nemocného? Nebuďte směšná. Koukněte se na něj. Je zdravý jako rybka. Alexi, jsi nemocný. Já? Ach ano. Okay. Já jsem tak nemocný. Bolí mě srdce. I psycho, co je to se mnou? Doktora! Jo, asi opravdu potřebuje pomoc. Běžte dál. Děkuji. Ahoj. Konečně, máš ho? Ano, našel jsem toho malého. Staré dobré dvojité dno mě zachránilo. No, tady je, vem si ho. Je pěkný, až na to, že to není můj kámoš. Hepčí, dej ho pryč, jsem alergický na kočky. No, a je to tady, teď mám ještě hepčí. Teď mám taky vyrážku. Aj. Myslím, že si kočička našla dalšího kamaráda. Jdu chytit toho výtržníka. Co je to? A něco se hýbe. To znamená, že někde je zvíře. Není to tak, jak si myslíte. Zrzonku, neodíkej už tak daleko. Omlouvám se, došlo k malému nedorozumění. Půjdu domů. Ach ti doktoři. Já najdu tu milovnici všech koček. Stát. Ahojky, přišel jsem uklízet. Musím ti zkontrolovat. Zdá se, že je všechno v pohodě. Ale něco je špatně. Jsem si jistá. Ukaž mi, co máš v balíku. V balíku? O čem to mluvíte? A vůbec, podívejte se, jak je to tu špinavé. Puste mě. Jen opatrně. Myslíš si, že je to všechno? Ještě jsem tě neprohlídla, uklízečko. Alexi, hej, rychle se podívej. Myslím, že jsem našla tvého miláčka. Tentokrát jsem mu musela propašet balíku. Je to zlaté miminko tvoje? Tady máš. Zlaté? Je to ryba. Jasně, že není moje. Co? Jen tak nejeď. Ne, všechno jsem vylila. Musíme něco udělat. Rybko, je mi líto, ale nemám jinou možnost. Hotovo. Co se to tu děje? Slyšela jsem křik. Alexi, co je s tebou? Prostě mám jenom průjem, promiňte. Hoj, proč jsi to neřekl hned? Pojďme pryč. Je to trochu trapné. Fuh, vyšlo to. Tyjo. A ty ryby se tam nějak zalíbilo? Kdy najdeme ho kamaráda? Moc mi chybí. Nikoho jiného už se nepustím. Kia! Všichni ode mě dostanou nakládačku. Ups. Dobrý den, jdu provést rekonstrukci. Vidíte? Dokonce mám s sebou celý kufr nářadí. Ukažte mi, co tam máte. Snadno. No, mám tu vše, co potřebuju. Skutku. Jasně. Když už jste tady, můžete mi pomoci? Mám zamenou nohu od židle. Jistě, že. Pomůže mi ta nejobyčejnější lepící páska. Nic pohlivějšího neexistuje. Jste si tím jistý? Dobrá. Pojďte se mnou. Ukážu vám, co je tam rozbité. Už to skoro mám. No, už jsme tady. Myslím, že na to zvládnu sám. Ještě jsme nedošli. Máme problém v této cele. Není tu vůbec žádné světlo. Musíte tam dát žárovku. Myslím, že to zvládnete. Tak tu máte.
Let's go. Jo, jo, chápu. Hej, Alexi. Nechceš uklidit celu? Chtělo by to jít příprav. Myslím, že díru musím dělat tady. Ale čím ji udělat? Myslím, že tímhle to půjde. Ne, to není ono. Musím si vzít rtačku. Teď se to určitě povede. Jdeme na to. Co je to? Co je to za hluk? Klídek, právě probíhá rekonstrukce. Tak, díra už je hotová. Teď už jen zbývá to nejdůležitější. Prostrčitý zvířátko. Doufám, že prasátko je ten kamarád, o kterém mluvil Alex. Co to sakra je? Co se stalo s mým kamarádem? Jejda! Alexi, co je? Jsi v pohodě? Co se stalo? Zajímalo by mě, co tak strašidelného asi viděl. Co je to? Prase s psíma ušima? Oj, oj. Prasátko asi není tím kamarádem. Budu hledat dál. To je smrad. Je čas si umýt boty. Ticho, ticho. Miláček spí. Přišel jsem se podívat na tatínka. Stát. Nejprve do každé se znáte. Ano, tady je naše fotka. Tak to už nám žádné otázky. A můžu si porazit dítětem? Ne, to ne, on spí. Tak to pak jo, chápu. Okay. Tak běžte. Můj miláček. Alexi, už jsme se tady. Ty mě nepoznáváš? To jsem já, Mila. Tentokrát jsem ti rozhodně přinesla tvého kamaráda. Podívej. Je to on? Miláčku, kamaráde, konečně tě vidím. Pojď sem, ty můj sladoučký. Kdyby se dělal, jsem po tobě stýskalo. Mám pro dítě dáreček. Tak. Ale, co se to tu děje? Milo, tak to už je moc. Konečně jsem tě dostala. Teď budeš sedět přesně tam, kde Alex, rozumíš? Ne, prosím, to není moje chyba. Chtěla jsem jen pomoct. To je hrůza. To jsem opravdu ve vězení. Prosím vás, nechte mě jít. Ne, ne, ne. Bavte se, vyhrdličky. Ne, pomoc, pomoc. Miluji svou práci. Můžu klidit celý den sedět, nebo se učit bojovat s katanou. Budu jako želvý ninja. Dobrý den, přišel jsem na prohlídku jednoho vězně. Nejprve ukažte, co máte v tom kufru. Ne, takové doktory to mít nechceme, nashledanou. Ale já musím tu prohlídku provést. No, jestli mi nechcete pustit do vězení, tak budu muset vyšetřit vás. S tímto klistýrem. Sunujte si kalhoty, prosím. Víte, ne, raději běžte a zkontrolujte vězně. Vypadá nějak divně. Tady je, doktore, koukejte na něj. Co? Jo, jasně, jo. Bo hrozně bolí žaludek. Zdá se, že je opravdu nemocný. No, nebudu vás rušit. Klistýr, to je osobní záležitost. Podívej, Andy, mám tvého kámoše. Doufám, že jsem nic nespletla. No co, je to on? Můj kámoš? Ne, to je kočka. A můj Jerry je... Dobrá, tak jsem to trochu popletla. Ale neboj se, přijdu znova. Přijdeš, ale teď musíš jít pryč. Jsem alergický na kočky. Neboj, vám to i nechci se správným mlékem. Hned ti dám a bude to s alergií v pohodě. Ne, injekce není nutná. Raději utíkej za kotětem, nebo se prozradí. Nějak se poradím. Teď si dám výborný obídek. Hej, odkud se to vzala kočka? Jak se sem dostala? No nic, kotě, promiň, ale musím tě vykopnout. Mazej. Mazej. Jejda, načapali nás. A...
Dokud se nespamatuje, musíme rychle vypadnout. Hlavně si příště změnit oblek. Dobrý den, já na úklid. Pustíte mě? Ne, nejsi v tě musím zkontrolovat. Možná máš u sebe něco nebezpečného nebo nezákonného. Nebuďte směšná, já jsem jenom uklízečka. Nechcete kytkat? Páni, díky moc. Ale nemyslete si, že čokoláda je pro mě důležitější než práce. Ukažte mi, co máte v tom belíku? V tom kýblu? Nic tam není. Sakra, co mám dělat? O, mám to. Co děláte? Co mě obtěžujete? Takových jako je vám 10 na každém prstu. Nechte mi to uklidit. Co se to tu děje? Dobrá, běžte. Aspoň to tu bude čistší. Hurá, dík. Andy, mám dvě kámoše. Našel jsem všechny tři? Tři, ale on je jenom jeden. To nemůže být pravda. Našla jsem celé tři zlaté rybky. Rybky? Kdo nazývá ryby miláčkami a kamarádami? To není on, můj Jerry. Ne, ticho, policistka jde. Ty ryby. Mám je schovat? Nebo co s nimi mám dělat? Kam je mám dát? Jo, jasně, do záchodu. Je tam voda, což znamená, že budou živé a bezpečí. Snad nic nedojde. Co se to tu děje? Proč je všechna voda na podlaze? Proč jste přišla? Chystám se jít na velkou. O, tak to musíme na lahavě opustit budovu. Doufám, že Jay najde mého Jerryho. Bez něj se cítím opravdu špatně. Můj pejsek mi moc chybí. Doufám, že se má fajn. Ahoj, jmenuji se James. A přišel jsem zkontrolovat vaši techniku. Tady, můj kufr. Prohladěte ho. Všechno se zdá být v pohodě a můžu tě pustit. Běž, ale počkej, stop. Nemohl bys se pro začátek podívat na moji židli? Rozbila se mi. Nemůžu nejnormálně sedět. Židle? Ano, to se stává často. Všechno je jednoduché. Vezmeme běžnou lepící pásku. A je to. Pásku? Ano. No běžte. Zase ze zhora poslali toho nejlevnějšího řemeslníka. No tak pojďte. Zrovna tu máme problém se světlem. Nope. Mohl bys zašroubovat tu žárovku? Hey! Jasně, to je maličkost. Ok. Teď musím vymyslet, jak se dostat k Endymu. Mám to. Stačí vykopat obrovskou díru ve zdi. A pomůžeme s tím kladivo. Ty zdi ve vězení jsou silnější než kdykoliv jinde. No nic, ještě mám mrtačku. Co to je sakra? Vypadá to, že se budu muset jít něco silnějšího. A teď to určitě půjde. Co se to tam děje? Nic, měním tu žárovku. Konečně Andy uvidí svého kamaráda. Kde je můj Jerry? Do takové díry se rozhodně nevejde. Cože? Krysa? What? Co se stalo? Odkud se to vzala, krysa? Dokud není pozdě, musí vypadnout. Dobrý večer, chytila jsem nebezpečného zločince. Je to Fredka Loupežník. Musíme ho hrát do cely. Páni, všichni ho hledají už moc dlouho. No tak, cely jsou tam. Kde je můj banán? Co se to tam děje? Jane, přinesla jsi mi kamaráda. Ano, tady je. Na co jsi rád? Jerry? Ale to je Fredka. Je strašidelná. Tohle není můj Jerry. Už je to nebaví, chudák já. Tak, co se tu děje? Minutku. Vy nejste policajt. Musím proti tebe zakročit. A kde jsou mý zbraně? Zdá se, že tenhle zloděj v krádežích opravdový mistr. Co je to? To nebylo pěkné. Musíme jít, promiňte, my si odskočíme. Stůjte, já vás dostanu. Ne, nedohodníš nás, nenecháme se chytit. Víš co? Za toho ti nedám žádné jídlo. No, tady máš banán, budeš ho jíst celý den. Dobrou chuť. Puste mě, přinesl jsem jídlo pro vězně.
Doufám, že to nemáte žádná zvířata. Okay. Měli jsme tu nedávno potíže s jednou Fredkou. Ale prosím vás, co by to mohlo být za zvíře? To by bylo. No to ano, a dáte mi něco? Já mám takový hlad. Jistě, dejte si. Díky. Konečně se normálně najím. What? Tak, a odkud je tu ta srst? Myslím, že vím odkud. Andy, to jsem já, Jane. Mám tvého kámoše. Fakt, konečně. Už mi nebavilo čekat. Trvalo mi 2 hodiny, než jsem ho chytila. Je tak rychlý a hbitý. Ale tohle není můj kamarád, je to králík. Ticho, policistka. A chápu, to vy. A opět se svými zvířety. Co, jakými zvířety? Pod poklicí, oni jsou tam. Ale to ne, nic tu není. To nemůže být, něco tam určitě je. Na těch křídlech jsem měla srst. Vidíte, nic tu není, to se vám zdálo. Zdálo? Ne, najdu to. Vím, že to někde schováváš. Co? Já jsem nic neviděl. Prostě mi dala jídlo. Králík je pašáček. Stihl se schovat pod čepici.